Dámy a pánové, sám tomu nemůžu uvěřit, ale jo, jsem zpátky. No, měl jsem tím na mysli, že jsem opravdu zpátky, protože moje pravidelnost videí vypadala velmi marně, za co se tedy omlouvám a doufám, že to napravím následujícími dny, kdy budou vycházet videa konečně pravidelně, a když nebudou vycházet pravidelně, tak nebudou vycházet pravidelně. Ne, dělám si legraci samozřejmě videa, teďka fakt jako budu hodně tryhardit, protože vám potřebuju to hodně vynahradit, nicméně dámy a pánové, máme tady nějakou minihru, kterou jsem si tady zapl a budu utíkat před Slendermanem? Mám si tady zvolit mod a jelikož nejsem žádná srajda, tak si dám hard. Aha, takže mám se bát. Přátelé, kamarádi, vypadá to, že dneska budeme tady utíkat z domu. Ne jako z domu, jakože z domu, jako Kevin z domu, nebo ahoj sousede z domu, nebo co to melu. Ale budeme tady prostě utíkat z tohohle domu. Takže já jdu tady otevřít dům a... Počkat, neměl bych zdrhat z toho domu? Proč jdu do toho domu? Hej! Hej, oni mě tady zavřeli. Halo? Halo? Slečno, můžete mi prosím otevřít ty dveře? Já jsem se tady zabouchl. No, tenhle ten barák vypadá velice divně. A co to tady sakra leží na tom gauči? To vypadá jak malej Slenderman. To je nějaký míček. Oho, já jsem sebral míček. Ahoj, ahoj, kam ty jdeš? Já budu, víte co, já budu tady chodit prostě s těma holkama a... Dobře. No, chtěl jsem říct, že ty holky mě zachrání, ale... Vypadá to, že si budu muset poradit sám. Oh. Tohle má být těžký. Dobře, jasně. Co na tom těžký, jo? Prostě to jenom přeskákat, jako? O což je umře, ta blondýna. No, myslel jsem, že umře ta blondýna, ale neumřela. Budeme asi pokračovat. Tady, tak měli by si namazat dveře, protože ty vrzly jako neskutečným způsobem. A tady jsou medvědí pasti. Ježišmarja, to je jednoduchý. Ajajajaj. Checkpoint. Tak, co tady? Oh, ahoj kamaráde, proč jdeš po mně? Je nás tady víc. No, tak to vypadá, že to nebude úplně tak jednoduchý, jak jsem čekal. Kámo, nech mě, fuj, proč on nějaký rychlej? Co mám dělat? Přestaň se smát, ty magore! On mě stejně chytíš, jak už je za mnou. Ty, počkej, on leze nahoru. Oh. Tak teď jsem si asi ukákl. No, jdu dál, kašlu na něj. Doufám, že to nebude tak složitý. No a tak to bylo jednoduchý, ježiš, co dělám. Tady to rozbiju a jdeme pokračovat. Oh. Jako na to, že jsem vlezl do baráku a jsem v kanálu, tak dobrý, OK. OK! Tady jsou nějaký schodiště. Ne, to nejsou schodiště, vozy, to je deska nějaká. Pane bože, co to melu. Utíkej! Pane bože, však to je jednoduché. Tady prostě to jenom takhle přeskáču a můžu pokračovat. Zhůru za dobrodružstvím. A, výtah. Dokonce ještě se svezu, no tak jako, nestěžuju si, viď? 2 hours later. Proč jedu 100 let? Haló? Jsem nahoře. Takže tady je nějaký pavoučí doupě. To tak vypadá. A to nevím, jestli je skeleton jako v pavoučině nebo ve vajíčku. Hello! Ne! Ježišmarja! Reálně se tady kochám, prostě, jak je ta mapa krásně zpracovaná a ten frajer běží za mnou, ale on běží rychle za mnou. Už mě sereš s tím smíchem, plešoune. A dost. Já prostě jdu. On už za mnou běží, já to vím, ale já to zvládnu. Ne! Teď už jsem tam... Počkat. Však už jsem tam skočil do té pavučiny. Ježiš, já bych ti tak napálil, kdybych ti tam byl. Dobré, 3, 2, 1, teď. Pojď. Proč jsem se zastavil? Ne. Super, mám botu přes obrazovku, no jasný plešoune. Tohle musím zvládnout. No, pojď. Yes. Konečně. A on je tady zas. Tady jsou nějaký čtverečky, týpek zmizel, díky bohu, já pokračuju dál, já se tady nebudu prostě rozčilovat nad plešatým týpečkem, já tady budu pokračovat. Hop, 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 tady počkám, a hop, hop, yes, jsem tady. Tak, co se děje, to je peklo? Je,
Ne! Já už nevím jako... Proč mě tady nikdo na nic neupozorní a proč ta láva jede tak strašně rychle? Jo, nejde tak rychle, dobrý. No, tak vypadá. No, jako jede docela rychle. What the f... Když to není plešon, tak je to láva. Já fakt už nevím, co dělám špatně. Ale ono se to zrychluje. To nejde prostě přeskočit. Prostě utíkej, tak. Nice, tak. A dělej. Až teďka mi došlo, že já jsem si vlastně na začátku dal těžkou obtížnost a stěžuju si, že to je těžký. Oh my god! Wow! Kdybyste náhodou neviděli, kudy mám jít, tak tady je šipka. Bože, já nejsem vtiprej. Ona bliká? A co když půjdu tu? Nepůjdu. Ale líbí se mi, jak tady prostě na stěně šipka, jako. Že prostě... To je prostě pro idioty. Takže pro mě. Dobrý den, přišel jsem se podívat, co se tady děje. Tady je rádio a tady levitujou věci. Tak jo, nevím na čem tady, jako nevím co tady beru za drogy, ale zajímavý, že tady lítají takhle věci. To samozřejmě nebylo nic těžkého. A tady hraje hrací skřínka s vílou. Tamhle je plešoun nakreslený nahoře. Tady je třikrát napsaný exit. Což by moc tomu nevěřím, když je to... Já musím najít klíč. Já musím najít debilní klíč. Není za obrazem? Není za obrazem. Ten obraz ani není pověšený. Hele, tamhle je šipka. Šipky vždycky poradí. Tak. Co? What the fuck? Co mám tady dělat? I don't know. Skákat po sklu. Jasný. Proč jsem sakra skákal potom? Po týhle blbosti, když to je plně jasný, že mám skákat po tom skle. No a jakoby jak ono je to sklo, tak já jsem se bál, že... Proč mi tohle připomíná Squid Game? Doufám, že... Už vím, proč mi to připomíná Squid Game. Protože to je Squid Game. Takže pravá, idiotcem? Pravá, levá, určitě pravá, yes. Ne. Abych řekl pravdu, tak asi jsem se nikdy takhle nelekl v Robloxu jako teď. A co tady zase s tím plešounem plešatým mám dělat? Já to nechápu. Vysvětlete mi to někdo. Já se nesmím hýbat na to červené světlo. Takže jasný, takže tady je více prvků ze Squid Game. To tady kopíráci. Ono jakoby, i kdybych to nepochopil, tak to tady na stěně přímo napsaný. Do not move. Takže úplně v pohodě. Hle, ten malej hajzl, to je jako ta panenka jako ze Squid Game. Dobře. Teďka bych to nerad pokazil, protože už tam fakt skoro jsem. Jsem tu. Truhly! Dej mi poklad. Ta hra je úplně debilní. Jestli regulérně v žádný ty truhle nebude nic jiného než moje smrt, tak už na to asi kašlu. Co tahle? Jako vážně je to ta poslední truhla, takže já tady prostě kliknu na každou blbou truhlu. A prostě je to ta poslední. To se prostě může stát vážně jenom mně. Mám klíč tím pádem. Yes, mám klíč, takže jdu tady dolů si otevřít konečně exit. Je to tak? Prosím. Oh, zdrej. Prosím, že už je tady konec. Výtah. Ne, výtahy ne. Výtahy nikdy neznačejí nic dobrého. Něco říká, že vážně tady ještě konec nebude. Já nevím proč. Proč to fakt jako nevypadá jako konec a vypadá to, jak kdybych se prostě posouval jenom dál a dál a dál? A dál? Vlezu k vám dovnitř a nakupu vám vlastní nohou vaši prdel, jestli ještě jednou řeknete a dál! On to tak fakt asi jako buď... Ne, však to... To se pro... Ne, nepropadlo, já jsem idiot jenom. Fuj, Chrissy! Ho! Počkat, ne!
Ty krysy mě můžou zabít, jenom když se mě dotknou. Však se hejbou úplně nesystematicky. Co mám dělat? Ne, já to zvládnu. Ježišmarja. Dobrý. Yes. Co? Jak to? Ne. Dobrý. Hop. Pojď dovnitř. Já jsem tady. Rychle nahoru. Tyjo, tak ty krysy byly obře otravný. Aha! Jako venku jsem, ale co tady dělá ten debílek? Co? Tady padají lidi z nebe. Počkat. Ne! Ale on mě stejně chytí. Ne! On se teleportuje! Teleportuje se za mě! Teď se on teď byl za mnou. Pane bože, co mám počkat, já jsem idiot, teď mám tohleto. Tohle by mi mohlo pomoct, že jo? No jasný, teď mu zdrhnu. Mě nemůže chytit, že jo, takhle. No. Jak to tam driftnul? V pohodě. V pohodě tady na strom, tady to přeskočíme a jsem tady. Ty kráso. Yes. A já jsem to dohrál. Dohrál jsem hard mod. Ježišmarja, to bylo utrpení, pane bože. Pane bože. I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. Got out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bro on the rise, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch.